Jmenuji se Bedřich Beneš. Roku 1910 jsem se potkal se svým přítelem Karlem Jaroslavem Mourátilem. Zdravím tě, Karle. Jak se máš? Nazdar, Bedřichu, dlouho jsem tě neviděl, nechodíš už ani do Maroka. Asi něco píšeš. Pořád píšu, pořád. Až přišli k ohnutému cikánovi povídá. To je jakýsi divný kotel. Udeřil na něj hůlkou a cikán řekl dzink. Kupec udeřil ještě silněji. Cikána to velice zabolelo, ale musel zazvonit tož vykřikl V roce 1911 jsem se zamiloval a oženil s Miladou. Dcerou řídícího učitele Hanáka Stupeň. Naštěstí se Uherské Hradiště probouzelo a začalo žít bohatým kulturním děním a dynamicky se rozvíjejícím školstvím. Slovácká filharmonie, pěvecké sdružení Svatopluk, Sokoly, jejich divadelní a loutkový soubor, bibliofilové, knihkupci, tiskaři, vycházely zde noviny i odborné publikace. To vše mě lákalo, u všeho jsem musel být. V roce 1919 jsem poznal také svou druhou ženu. Ředitelku školy pro ženská povolání, slečnu Marii Ondráčkovou. Psal jsem články, studie, korespondoval, organizoval, učil, vystavoval. Zkrátka, kde se něco dělo, tam jsem byl. Pracovně slavný americký detektiv Krypton. Svraštělé jeho čelo svědčilo o neobyčejném napětí ducha. Ticho pracovny přerušilo jen občasné jadrné zaklení a šustok papíru prudce a zlostně přemítaného. Už se v tom zase hrabe. Což pak se mohl hodit do stoupy mého milovaného Karla Čapka nebo sokolskou literaturu. Rozhodl jsem se tedy, že tyto knihy převedu do muzejní knihovny, která okupantům nebyla tak na očích. Knihy jsem zachránil, ale vlastnímu synovi jsem pomoci nedokázal. Můj milovaný syn Milan, odborný učitel a vedoucí místních skautů, byl zatčen gestapem a umučen Mauthausenu. Další rána osudu, další pohřbené dítě. Opravdu, věřte mi, tomu já přece rozumím. Mohla byste mi několikrát a z hodinku postát, svlečená bez košile, bez šatů, holá ani za nic, aspoň do pasu. Máte po prsí jedna radost, rád bych je maloval. Doba, která přišla, mi už byla cizí. Po roce 1948 mě již nevydali žádnou knihu, neboť jako člen Moravského kola spisovatelů jsem byl kolektivně vyloučen z Komunistického svazu českých spisovatelů. Uprostřed rozdělané práce jsem však okuravěl. A 9. září roku 1953 jsem zemřel. V roce 1991 byla po BBB pojmenována jedna z ulic na sídlišti Východ. V následujícím roce přijala jeho jméno do názvu i naše knihovna. Spolek přátel literatury vydal v reedici 2 Buchlovánovy knihy, letos se připravuje další. V roce 2008 byla otevřena stálá expozice Bedřicha Beneše Buchlovana. Automat na vracení knih jsme pojmenovali Bedřich. A dnes jsme pro vás připravili tento pořad. Já vzpomínám na článek si přát,